Vítejte v mapách Google. Jednou ze skvělých vlastností map Google je skutečnost, že zde kromě adres můžete najít i konkrétní firmy. U každého záznamu jsou uvedeny důležité informace o firmě, jako například adresa, telefonní číslo a webová stránka. A každá firma uvedená na mapách Google může vlastnit a aktualizovat své vlastní informace. Vy se takto můžete postarat o to, aby lidé hledající na mapě váš typ služeb našli vaše informace v co nejaktuálnější podobě. Svůj záznam můžete vlastnit dvěma způsoby. Pokud svou firmu můžete najít na mapě tak, že vyhledáte jméno firmy či typ nabízených služeb, klikněte na další informace v informační bublině. Tady uvidíte možnost přidat nebo upravit vlastní firmu. Kliknutím na tuto položku se dostanete do adresáře firem, kde můžete zadat základní informace a potom si vybrat své místo ze seznamu firmy Google. Pokud svou firmu na mapě nenajdete, můžete si sami vytvořit nový záznam. Na hlavní stránce Map Google klikněte na Další informace vedle Přidejte nebo upravte vlastní firmu vlevo. K uvedení své firmy na mapách Google budete potřebovat účet Google. Pokud už jej máte, zaregistrujte se pomocí svého hesla. Pokud ne, můžete si jej založit během několika vteřin pomocí e-mailové adresy. Chcete-li si založit účet, jednoduše klikněte na Vytvořit nový účet Google pod registračními políčky. Jakmile jste přihlášeni do adresáře firem, Proveďte pět jednoduchých kroků pro vytvoření či úpravu informací, které chcete na mapách Google mít. Při zadávání informací uvidíte na pravé straně náhled svého záznamu. Budete vyzváni, abyste uvedli adresu a telefon a stručný popis vaší firmy. Máte také možnost upravit značku na mapě, pokud není na úplně správném místě. Potom si můžete vybrat kategorii, aby vás našli i lidi, kteří hledají podle typu služby, nejen podle jména. Můžete přidávat další informace, jako například otvírací dobu, či způsob platby, nebo vkládat fotografie, aby si zákazníci o vaší firmě mohli udělat lepší představu. Čím více informací uvedete, tím užitečnější bude váš záznam pro ty, kteří vás hledají. Jakmile dokončíte zadávání informací, Google potvrdí, že jste skutečně vlastníkem dané firmy. Můžete si vybrat, zda Google má tuto informaci potvrdit telefonicky na vaše firmní číslo, zaslat vám SMS zprávu na mobil nebo ji poslat poštou. Po potvrzení vašeho záznamu se informace o vaší firmě objeví v mapách Google. Ano, je to takhle jednoduché. A jako další bonus bude nyní vaše firma přístupná také v aplikaci Google Earth, ve vyhledávání Google a v mobilních mapách Google, to jest mapách pro mobilní telefony. Uvedete-li svou firmu v adresáři firm aplikace Mapy Google, zákazníci vás budou moci najít. Nenechte si tuto šanci ujít.